Tak ahoj, zdravím vás. Dneska jsme v centru Prahy a máme tady nádherně a rozdáváme pár lístků na Majáles, ale nic není zadarmo. Tak a máme tady prvního adepta. Čau, já jsem Míša. Ahoj Honza, čau. Hele, chystáš se na Majáles? No chystám, no, ale ještě nemám lístek. Nemáš jo, a co bys byl ochotnej pro to udělat, aby se dostal? No nevím, tak cokoliv skoro, ale nevím, nic nepadá. Jo hele, tak máme krásný počasí, za náma je Vltava. Tak co jaká slíkačka, skákačka do Vltavy? Tak můžem, no, slíkačku, skákačku. Jo? Tak pojď na to. Ten první odvážlivec už se nám připravuje. Skáču Majáles. Musím říct, že je fakt dobrý. Hele, myslím, že jsi to zasloužil, je tvůj. Tak děkuji. Super. Tak co, jaký to bylo? Jo, dobrý, ale trochu studený, jo. Ale dobrý výkon. A jestli i ty se chystáš na Majáles a nechce se ti koupat ve Vltavě, tak si kup lístek na jednom z našich předprodejních míst.